Tak, ahoj. V tomhle videu chci ukázat docela jednoduchý způsob, jak udělat titulky pro video na YouTube. Vybral jsem si něco krátkého, video, kde je nějaký dialog, ale které má 2,5 minuty, takže nestratíme moc času samotným titulkováním, ale dovedu to na tom ukázat. Takže si skopíruju. Program, na kterém to dělám, se jmenuje Amara a je to v podstatě webovka, je to webový nástroj, nemusí se stahovat. Tady kliknu na Start Subtitling, Begin, musíte použít nějaký účet, buď se můžete přihlásit přes Google, Facebook, Twitter, já tady mám založený normálně přes e-mail heslo. Tak a teďka potřebuji, já jsem to asi překlikl, jo, tady to je Add Videos, tady jde o to, že vložím adresu toho videa z YouTube, nebo pokud to video existuje někde ke stažení jako MP4, tak můžete použít tohleto. A vyberu, jakým jazykem se tam mluví, v mém případě to je angličtina. A teď to po mně bude chtít vlastně, jakoby to video je tam vložené, ale titulky může přidat kdokoliv v jakýmkoliv jazyce, takže jedno video může mít více titulků. Takže teďka to bude, přidáme naše titulky a vybereme, že chceme překládat do češtiny. Tak, a teďka o co jde? Je, v podstatě to je rozdělené na tři fáze, které jsou ukázané tady. Nejdřív musím v podstatě napsat to, co slyším. Což buď si to můžete napsat v té angličtině, nebo můžete rovnou dělat takový ten jako Čenglish, prostě zhruba český překlad, který se potom upraví, což asi teďka budu dělat. Takže to bude náš první krok, potom se poupraví vlastně časování, kdy se ten titulek má zobrazit, kdy má skončit, a po třetí už je to jenom vlastně už je to jenom kontrola, korektura. Tak, jsou k tomu klávesové zkratky, to znamená, když zmáčknu tabulátor, tak to začne hrát, doufám. Tak, musel jsem to zapnout, ale teďka mi to už funguje tady. Shift Tab mě posune zpátky, to vypadalo to, že o 2 vteřiny. Jo, o 2 vteřiny. A Shift Enter udělá řádek. Ono totiž, když uděláte jenom Enter, tak tím v podstatě skončí aktuální titulek a začne další. Takže řádky už se nedělají Enterem, ale dělají se Shift Enterem. A to je v podstatě všechno, co potřebujeme vidět. Takže teďka pustím video a v tu chvíli, kdy budu vědět, co mám napsat do titulku, tak zmašu tabulátor, napíšu to, orientuju a zase si to tabulátorem pustím. Takže teďka takhle tak projedu celé video. Samozřejmě čekáme, dokud nebude nějaký dialog. Tak, teďka vidím, je to nějaký text, který můžu přeložit, že I sent email, why no reply, takže třeba takhle tak. Teoreticky můžu udělat uvozovky. Pojďme dál. V tuhle chvíli vlastně neřešíme
jestli to mačkáme ve správnou chvíli. Časování se opravdu pořeší až v tom druhém kole. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solutions. Department. Please speak with Anderson. Oops. Tak, tady můžete vidět, že jsem rozdělil titulky vlastně, protože už byly tři řádky, tak jsem je rozdělil do dvou titulků. Většinou bývají maximálně dva řádky na titulek. Tady a kdybych to přehnal, kdyby to bylo moc dlouhé, tak by to na mě vlastně začalo nejspíš tady vyskakovat, že by s tím mám něco udělat. Hi, Tim. Timothy. I'm still waiting. If you reply to the email I sent earlier. Jo, takže tady to poměřuje 42 znaků by to nemělo přesáhnout, takže bychom měli rozdělit na více řádků. Takže například takhle tak. Yes, I was about to. Progress meeting in 10 minutes. I don't know. I was about to. I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit. Ještě rozdělím to takhle. Chat. I did some research on the internet and I think we need to use a right hand. Angle for the council square project. Right angle for the council square project. Samozřejmě trošku řeším, jak to tam, jak celou tu věc vměstnat do toho titulku, takže trošku experimentuju s různými způsoby, jak to říct, způsoby, jak to přeložit. Takže třeba předtím asi bylo lepší. A když to udělám takhle, tak je 45 nahoře.
Yes, we do. I'm actually working on it. I'm pretty sure. We need it. As a matter of fact, having thought about it, I'm convinced we do. I'll propose that in the program. Progress meeting. Yes, we will need a right angle. For the square project. As I said, I'm actually working on it. Oh, and I need to find out how big a right angle is. Tady používám takovou konvenci pro dialogy, že v tu chvíli, kdy začne mluvit někdo jiný, tak se tam vloží tyhle pomlčky. To znamená, tady začal mluvit ten náš expert a tady pořád mluví on v dalším titulku, ale v ten moment, kdy vidíme pomlčku, tak už to je ta druhá osoba. Tak. It's 90 degrees. That doesn't sound. Right to me. Isn't it 100 or something? Surely it's a round number. No, it is exactly. May need to double check this. With Williamson. I don't need to double check this with Williamson. Out of curiosity, how big is a left angle? That must be the one this night. There's no such thing. Teď
Teď uvažuji, jestli... To je právě, když v hlavě překládáte mezi angličtinou a češtinou, tak najednou si nejste úplně jistí českými výrazy. Proto je možná dobré ten tu korekturu udělat třeba po nějaké přestávce nebo třeba o den později, protože uvidíte, co jste napsali za zvěrstva v češtině. Jo, je to fakt taková jako čenglish, tohle, co teďka dělám. Určitě, kdybych se snažil něco takového říct v češtině, tak to asi řeknu jinak, než jsem to teď přeložil, ale tím, že se mi tam míchá ten anglický slovosled, tak prostě na poprvé to nikdy nebude dobré, ale proto se to musí projet ještě jednou na konci. Takže teďka řeším, neexistuje nic takového jako levý úhel, nebo neexistuje nic jako levý úhel, není nic takového, prostě řeším různé varianty, ale ok, teď tam nechám tohleto a potom, když nás to napadne při kontrole, tak to můžeme opravit. As a left angle? Obviously, we wouldn't be using a left. Obviously, we wouldn't be using a left angle. That just wouldn't be right. Tady nám utíká. Občas některé slovní hříčky nejdou přeložit. To znamená, right je zároveň pravý a zároveň správný. Takže... Že jo, tady prostě si hrajou s tím left-right, jako levý, pravý, ale teď to říká v tom smyslu, to by nebylo správné, takže tohle to nemáme jak tamto slovo pravý strčit, nevadí. Prostě občas se to nedá. So if you have already used any, you need to write... ...them right away. A znovu, write them, tady se to dá napravit, tak to pravé tam je, ale right away je prostě hned teď, takže tam to se nám zase ztrácí. Used any, you need to write them right away. Basically, I need you to research how big a right angle is, and while you're at it, might as well check out. The left one too. I have to run to the progress meeting now. Tak, máme tady spoustu textu. Takže to nějak rozkouskujem. And while you're at it, might as well check out the left one too. I have to run to the... ...progress meeting now, but I'm expecting an email with your findings later today.
si nejsem jistý, jestli používáme e-mail s pomlčkou nebo ne. Tak. If you come over here. I can show you the right angle and explain everything. On your side, it would be pointing the other way. On your side, it. Would be pointing the other way though, wouldn't it? Anyway. Got to run though, wouldn't it? Anyway, got to run. I'll report that you'll be sending everyone an angle update later today, and I'll sending everyone an angle update later today. Tit. Anyway, gotta run. I'll report that you'll be sending everyone an angle update later today. And I'll personally ensure you won't be using any left angles for the. Oops. Tady si můžeme trošku pohrát s tím, ať ty dva řádky mají zhruba stejně a jsou zhruba stejně dlouhé. Takže jenom slovo posuneme z jednoho do druhého. The project. Later today, and I'll personally ensure you won't be using any left angles for the project. Thanks. All the right angles are all right. Tady zase, jo, je tady slovní hříčka all right angles, jakože všechny pravé úhly jsou all right, jako jsou v pořádku, ale prostě nemáme to tam jak dát, nebo aspoň teďka při tom prvotním příkladu mi to nenapadá. Make sure all the right angles are all right. All right? Yeah, all right, jako, jo. Takže prostě dvě slova jsou použita třikrát za sebou, pokaždé s jiným významem. Nevím, jestli v češtině můžeme s takovou udělat. Možná takhle.
Yes, Orange. Sure, they're all right. Tady dáme, protože to bylo, je to pořád stejná osoba jako předtím, ale myslím, že tam můžeme dát tu pomočku, protože to bylo, byla tam dlouhá mezera, změna scény, byl tam nějaký cut, takže tak. Just all right. Not good enough for us. They must be perfect. Tak. A to je všecko. Takže to je první část hotová. Máme zhruba titulky udělané, ale nemáme žádné časování. Takže is all the content subtitled? Jo, všecko máme. Dobře, jsme do konce. Tak, teďka druhá část, titulkování. Naše klávesové skrytky si trošku změnily. Změnilo se i tady tohleto. Tady nám pojede peru titulky a jde vidět, kde začínají, kde končí. A to, čím je ta Amara, tenhle ten nástroj na titulkování super, oproti jiným programům, jako myslím, Subtitle Editor a Aegisub, tak v podstatě my nemusíme moc řešit, kdy, nemusíme tady natahovat tyhle ty konce těch titulků, protože když začne nový titulek, tak se automaticky konec nastaví tak, aby to lícovalo, tak aby jeden končil a hnedka druhý začal. A v tom minimum případu, kdy budeme chtít, když je třeba dlouhá pomlka, tak ten jeden titulek, který by byl jinak moc dlouhý, tak ho prostě ručně zkrátíme. Ale tím pádem ve většině případů nemusíme, jako polovinu práce máme ušetřenou. Uvidíme. Tak, takže tabulátor to zase začne, shift a tabulátor zase to posouvá zpátky. A teďka máme šipky, šipka dolů ho začne, šipka nahoru ho skončí. A říkám, když dáme šipku dolů dvakrát za sebou, tak vlastně ten konec se nastaví automaticky tam, kde ten druhý začíná. Takže můžeme jít na to. Hello? Aha, možná nám, jo, a už tomu rozumím. Myslel jsem si, že jsme zapomněli na halo, ale vlastně my jsme jako první titulek jsme přeložili tu SMSku. Takže. A teď jsem vlastně, jo, ukončil jsem titulek v tu chvíli, kdy ten text zmizel z obrazu. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the linear... Tak, teďka musíme to stihnout nějak. A nebo předělat titulky, ať jsou oba dva najednou. Hello? Hi, my name... Jo, budeme to muset předělat. Protože lidi by to nestihli přečíst. To halo. Takže. Jo, tady nám to říká, že je to moc rychlé, protože jsme tady vlastně nastavili tu délku moc krátkou, ale když ten titulek bude mít správnou délku, tak
varování zmizí. Tak, tady teda to uděláme takhle. Tento titulek by teoreticky mohl zmizet. Delete. OK. Tak. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear... Tak, trošku možná posunem. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solution. Hi, my name's Timothy... Neudělal to, co jsem chtěl. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solution. Hi, my name's Timothy... Jo, okay. Hello? Budu ho muset... Uděláme se takhle. Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solutions Department. Could I please speak with Anderson? Tím, že jsme drbali vlastně do těch délek, tak už se to automaticky nenastavilo. Hi Timothy. I'm still waiting for your reply to the email. Tak, tohle to asi taky budeme muset. Hello. Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solutions Department. Could I please speak with Anderson? Hi Timothy. Please speak with Anderson. Hi Timothy. I'm Tak. Zkusíme teď. Could I please speak with Anderson? Hi Timothy. Speak with Anderson. Hi Timothy. I'm still waiting for your reply to the email I sent earlier. Waiting for your reply to the email I sent earlier. Yes, I was about to. I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit chat. Tak, teď to budeme muset zase, protože ho pořád překřikuje. Nebo skáču mu do řeči, tak to musíme vždycky dát na stejný řádek. Tak uvidíme, co teď. Waiting for your reply to the email I sent earlier. Yes, I was about to. Yes, I was about to. I've got a progress meeting in 10 minutes. Your reply to the email I sent earlier. Yes, I was about to. I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit chat. Trošku to ještě posunem. Yes, I was about to. I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit chat. I did some research on the internet, and I think we need to use a right angle for the Council Square project. Yes, we do. I'm actually working on it. I'm pretty sure we need it. As a matter of fact, having thought about it, I'm convinced we do. I'll propose that in the progress meeting. Yes, we will need a right angle for the square project. As I said, I'm actually working on it. Oh, I need you to find out how big a right angle is. It's 90 degrees. That doesn't sound right to me. Isn't it 100 or something? Surely it's a round number. No, it is exactly... May need to double check this with Williamson. Out of curiosity, how big is a left angle? That must be the one that's 90. There's no such thing as a left angle. Obviously, we wouldn't be using a left angle. That just wouldn't be right. So if you have already used any, you need to write them right away. Basically, I need you to research how big a right angle is, and while you're at it, might as well check out the left one too. I have to run to the progress meeting now, but I'm expecting an email with your findings later today. If you come over here, I can show you a right angle and explain everything. Teď to vlastně, rezignoval jsem na to, udělat to přesně během tohohle kroku, udělám to až potom nějaké konkrétní úpravy. Teď prostě jenom mačkám šipku dolů a
a prostě v tu chvíli, kdy zhruba začíná ten další titulek. On your side it would be pointing the other way though, wouldn't it? Anyway, gotta run. I'll report that you'll be sending everyone an angle update later today, and I'll personally ensure you won't be using any left angles for the project. Thanks. Šipka nahoru, dlouhé ticho. Make sure all the right angles are all right. All right? Yes, I'll ensure they're all right. Just all right is not good enough for us. They must be perfect. Tak, zhruba to máme. Není to přesné, ale nemusí být. Protože teďka zase sejdeme to celé a už jenom doděláme detaily. Klasové zkratky jsou pořád stejné. Zase si trošku posunu. Možná začneme ho trošku dřív. Hello? Hi, my name's Timothy Garner. I'm the head of the Linear Solutions Department. Could I please speak with Anderson? Hi, Timothy. I'm still waiting for your reply to the email I sent earlier. Yes, I was about I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit-chat. I've got a progress meeting in 10 minutes. I don't have time for any chit-chat. I did some research on the... I did some research on the internet, and I think we need to use a right angle for the Council Square project. Yes, we do. I'm actually working on it. And I'm pretty sure we need it. As a matter of fact, having thought about it, I'm convinced we do. I'll propose that in the progress meeting. Yes, we will need a right angle for the square project. As I said, I'm actually... Oh, I need you to find out how big a right angle is. It's 90 degrees. Find out how big a right angle is. Really working on it. Oh, I need you to find out how big a right angle is. Trošku další. Find out how big a right angle is. It's 90 degrees. That doesn't sound right to me. Isn't it 100 or something? Surely it's around. No, it is exactly. May need to double check this with Williamson. Out of curiosity, how big is a left angle? That must be the one that's 90. There's no such thing as a left angle. Obviously, we wouldn't be using a left angle. That just wouldn't be right. So if you have already used any, you need to write them right away. Basically, I need you to research how big a right angle is, and while you're at it, might as well check out the left one too. I have to run to the progress meeting now, but I'm expecting... I have to run to the progress meeting now, but I'm expecting an email with your fine. Tady to trošku posunem. Přehodíme.
Takhle. Většinou... First meeting now, but I'm... Většinou mám radši, když ten vrchní řádek je delší než ten spodní. Ale samozřejmě ne o moc. It might as well check tangle is, and while you're at it, might as well check out the left one too. I have to run to the progress meeting now, but I'm expecting an email with your findings later today. If you come over here, I can show you a right angle and explain everything. On your side, it would be point. In everything. On your side, it would. Trošku ještě. Go and explain everything. On your side, it would be pointing the other way, though, wouldn't it? Anyway, gotta run. I'll report that you'll be sending everyone an angle update later today, and I'll per. Ještě. Everyone an angle update later today, and I'll. Sending everyone an angle update later today, and I'll personally ensure you won't be using any left angles for the project. Thanks. Make sure all the right angles are all right. All right? Yes. Yes, I'm sure they're all right. Ještě trošku možná? Yes. Yes, I'm sure they're all right. Just all right. Just all right is not good enough for us. They must be perfect. Perfect. Tady to můžeme načasovat na ten. Must be perfect. Must be perfect. Tak. Tímto jsou titulky ukončené. Samozřejmě ideálně třeba zítra bych se na to podíval znovu, opravil, použil nějaké české idiomy. České fráze, které mi teďka nenapadly, protože prostě mozek fungoval v angličtině, ale to pro účely tohohle videa asi se tím už zítra nebudu zabývat. Tak, edit title. Takže... publish. Tak, co se teď stalo, je, že titulky se uložily do Amary a můžeme je stáhnout. Většinou stahujeme v SRT. A když se na to podívám, tak tady jsou i s tím časováním. Tohle ten soubor se prostě klasický soubor s titulkama stáhne se, použije se, strčí to do VLCčka nebo do něčeho. Tak, takže to je toto. A teď si nejsem jistý, jestli to tak funguje, ale myslím, že Amara to automaticky nahrává na YouTube k tomu původnímu videu, ale nejsem si jistý. Teď bych kecal. Myslím, že je nějak možné, že tam hodí. Vidím tady Čech. Možná už je někdo udělal přede mnou, to jsem ani nevěděl. Ale prostě myslím, že něco takového tam funguje. Každopádně pro naše účely strčíte tam buď video na YouTube, nebo odkaz na nějaké MP4 video, udělat titulky, uložíte si download SRT a je hotovo. A to je všecko.
To je všecko. A takhle tak používám Amaru, to znamená každé video, každé titulky potřebují zhruba třikrát to projet. To znamená, hodinové video jsou minimálně 3 hodiny práce, ale spíš víc. Tady tohoto video mělo 2,5 minuty a jsem si docela jistý, že toho video má víc než třeba čtvrt hodiny. Takže vidíte. Takže titulkování zdar a snad to k něčemu pomůže. Tak zatím.